krásný den a ahoj! Já vás opět zdravím a vítám v mém kreativním YouTubeovém studiu. Jak vidíte, dnes mám pro vás připravený video návod na tuhle nádherně, ale nádherně vybarvenou čepici ve stylu homelessky. A já jsem úplně nadšená, jak krásně vyšly barvy na té čepici. Tahle čepice je háčkovaná na dětskou velikost, obvod hlavy 52, věk 9 až 10 let. Ta čepice je hodně pružná, takže já ji úplně v pohodě obléknu. Vyzkoušela jsem zase takový trošku jiný, zajímavější žebrovaný vzoreček, který krásně sedí na téhleté čanky silné přízy. Takže ta čepice se dá nosit takhle hezky ohnutá, jakoby je to ten delší styl, styl homelessky. Ta čepice jakoby přepadává dozadu a já jsem ji háčkovala po řadách, takže před sešitím je to takový ten tvar obdélníku, který sešijeme do tunelu. A to sešití nahoře není do klasického stažení do kroužku, ale do rovné řady. Podrobnosti k tomuto videonávodu naleznete jako vždy v boxu pod videem. Psaný návod je k dispozici na mém blogu nebeska.eu. No a já jsem háčkovala touhle nádherně vybarvenou přízí Papatia Moulin Chunky. A ta příze mě opravdu úplně nadchla tím, jak je zajímavě barevná. Oni jsou to v podstatě dvě nitky stočené dohromady, kde se střídá melír s postupným i střídáním barev. V jednom 100-gramovém klubíčku je návin 160 metrů, je to 100% prémiový akryl, který můžete prát i v pračce a já jsem na tu dětskou velikost stylu homelessky spotřebovala právě jedno klubíčko. K háčkování používám háček 5,5, budete potřebovat ještě jehlu, nůžky a případně označováč. A jak si správně naměřit velikost té čepice, tak doporučený postup naleznete na mém blogu. My budeme háčkovat po řadách, kdy ta jedna řada vede vlastně od shora dolů a bude důležité nastavit si na začátku ten základní řetízek. A to tak, aby pokud háčkujete tu homelessku, aby ta čepice byla delší než klasická čepice, kterou normálně háčkujete, a také, aby nám tam vyšel ohnutý olem, pokud tedy budete ten olem háčkovat takhle se mnou. Takže na začátku si uháčkujeme základní řetízek. Já ho přeměřím. Tak a mě vychází na 35 cm. A já jsem ten řetízek háčkovala hodně, hodně volně a musíme ještě počítat, že se ten řetízek, no, ta délka té čepice zkrátí potom při tom sešití. Tak a já jsem uháčkovala 40 řetízkových oček, uháčkuji jedno řetízkové očko na otočení a budu háčkovat do druhého řetízkového očka od háčku a budu háčkovat za tu zadní nitku řetízku. Tak, takže najděte si zadní nitku toho řetízku, je potřeba práci trošičku pootočit a potom už háčkujeme krátké sloupky. A háčkujeme krátké sloupky do prvních 8 řetízkových oček. Takže na začátku budeme mít 8 krátkých sloupků háčkovaných za tu zadní nitku řetízku. Tak. A tahle část, ta délka těch 8 krátkých sloupků mi bude sloužit jako olem té čepice. Celá tahle délka těch 8 krátkých sloupků se přehýbá přes tu čepici, a pokud byste chtěli ten olem kratší, tak buď uháčkujte tuto část kratší, anebo prostě při tom přehnutí přehnete jenom třeba půlku téhle části. Takhle. Takže máme 8 krátkých sloupků. A nyní budeme háčkovat polodlouhé sloupky. Nahodím přízi, vedu háček do dalšího řetízkového očka z té zadní strany a uháčkuji klasický polodlouhý sloupek. A nyní budu háčkovat také polodlouhý sloupek
ale ten polodlouhý sloupek si spojím s tím již uháčkovaným polodlouhým sloupkem. A to tak, že vedu háček za tu přední nožku polodlouhého sloupku, že nahodím břízy, vedu háček do polodlouhého sloupku, vedu háček do následujícího retískového očka. A vidíte, že mám 4 smyčky na háčku. Nahodím břízy a protáhnu všemi smyčkami na háčku. Je tam vlastně ještě to protažení do toho prvního uháčkovaného polodlouhého sloupku. A zase nahodím břízy, vedu háček do polodlouhého sloupku a do následujícího retískového očka. Naberu břízy, protáhnu, mám 4 smyčky na háčku a protáhnu všemi smyčkami na háčku. Tenhle způsob háčkování je potřeba háčkovat velmi volně, abyste mohli ten háček protáhnout tím již uháčkovaným polodlouhým sloupkem. Že opravdu při tom háčkování toho polodlouhého sloupku si hodně navolněte tu břízy, možná trošičku i povytáhněte a při tom protahování neutahujte příliš. Tak a zase nahodím břízy, vedu háček do polodlouhého sloupku, který jsem právě uháčkovala, do následujícího retískového očka, naberu břízy a zháčkuji. Tak máme dokončený další polodlouhý sloupek, nahodím břízy a zase vedu háček do té první nožky polodlouhého sloupku, do následujícího retískového očka, do té zadní nitky, protáhnu břízy a nahodím břízy a protáhnu všemi 4 smyčkami na háčku. A tak to budeme háčkovat celkem 26 polodlouhých sloupků. Počítám i ten první polodlouhý sloupek, tam jsme vlastně začínali, a potom hnedka ten druhý, do kterého jsme, ten jsme háčkovali do toho prvního. No a budu mít celkem uháčkováno 26 polodlouhých sloupků. A končit budeme pevnými oky. A ta pevná oka opět háčkuji za tu zadní nitku. A do konce rady mi zbývá 6 retískových oček. Do každého z nich háčkuji jedno pevné oko. A to je vršek té čepice, aby se nám hezky zúžila v té horní části. Takže my jsme háčkovali, já to ještě shrnu, 8 krátkých sloupků, 26 polodlouhých. A na konci 6 pevných ok. Celkem máme 40 sloupků v řadě. A ten počet 40 budeme stále udržovat. Budeme háčkovat po řadách tam a zpátky. A tahle uháčkovaná část bude v podstatě pořád i stejně dlouhá. Takže máme 6 pevných ok na konci. A my budeme háčkovat, abychom měli ten hezký žebrovaný vzoreček a za zadní nitku. Já práci otočím, uháčku jedno retískové očko a do každého z těch 6 pevných ok budu háčkovat pevné oko a pozor za ty zadní nitky. Takže když si tu práci natočíte trošičku víc k sobě, uvidíte tam hezky na vrcholku a ten, jakoby ten řetízek, to Včko, a já háčkuji za zadní nitku a háčkuji pevná oka. A opět háčkuji spíš volněji. Háčkuji i tím větším háčkem. Na začátku máme 6 pevných ok. Pokud byste si nebyli jisté tím počtem, tak vždy po uháčkování toho posledního pevného oka vložte označováč do posledního pevného očka, abyste věděli, kde pak budeme končit anebo respektive začínat polodlouhé sloupky. Tak a polodlouhé sloupky já opět háčkuji za tu zadní nitku. Ten první je klasický polodlouhý sloupek a ten druhý háčkuji do toho již uháčkovaného polodlouhého sloupku. Takže do té jeho první nožky, potom do zadní nitky a doháčkuji polodlouhý sloupek. Naberu břízy, háčkuji do toho už druhého uháčkovaného polodlouhého sloupku za zadní nitku následujícího a zháčkuji dohromady. Skvěle. Tak. No a tímto způsobem budeme pokračovat až do konce místa, kde máme ten poslední polodlouhý sloupek.
Celkem by vám tedy mělo zase vyjít 26 polodlouhých sloupků. Takže háčkujeme vždy do toho právě uháčkovaného polodlouhého sloupku, do té jeho nožičky. Potom za zadní nitku následujícího polodlouhého sloupku z předchozí řady a zháčkujeme dohromady. A já jenom ještě připomínám, že je potřeba háčkovat volně, abyste hezky ten háček mohli vložit do toho již uháčkovaného polodlouhého sloupku. No a vidíte, že už se v podstatě už teď je hezky vidět, jak se krásně rýsuje ten žebrovaný vzoreček, který se vytváří tím, že háčkujeme za tu zadní nitku. A ještě on tam hezky tak reliefně vystupuje, protože zháčkováváme ty polodlouhé sloupky. No až budeme na konci a bude nám tam zůstávat 8 krátkých sloupků, budeme háčkovat krátké sloupky, do každého krátkého sloupku jeden. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A budeme opět háčkovat za tu zadní nitku. A kromě toho posledního krátkého sloupku, který budeme háčkovat klasicky jako krátký sloupek. Takže nyní háčkujeme krátké sloupky za zadní nitku. Vedle sebe tedy budeme mít 7 krátkých sloupků za zadní nitku. Já musím říct, že s tou přízí se nádherně háčkuje. Je příjemná, měkoučka. A i celá ta čepice, pokud ji háčkujete tedy tak hezky, jako volně, nadýchaně a právě pružně, ten žebrovaný vzor to krásně umožňuje, tak je velice příjemná na nošení. Tak a poslední krátký sloupek klasicky. Výborně. Potom jedno řetízkové očko na otočení a opět budeme háčkovat 8 krátkých sloupků za zadní nitku. No a teď už se bude vlastně ten vzoreček opakovat po řadách tam a zpátky. Takže v téhle třetí řadě háčkujeme krátký sloupek za zadní nitku do těch prvních 8 krátkých sloupků. A já jenom připomínám, že tohle je ten spodní olem čepice, to jsou krátké sloupky. Super. A potom budeme háčkovat polodlouhé sloupky. Takže naberu přízi, háčkuji polodlouhý sloupek za zadní nitku. A potom háčkuji polodlouhý sloupek do právě uháčkovaného polodlouhého sloupku za tu přední nožičku. A za zadní nitku toho uháčkovaného polodlouhého sloupku z té předchozí řady. A takto budeme háčkovat celkem 26 polodlouhých sloupků. Ta čepice je krásně teploučka, příjemná. Musím říct, že já s touhle přízí háčkuji poprvé a jsem úplně nadšená. A v nabídce je spoustu různých zajímavých barev. Já jsem vybrala tuhle krásně duhovou, vybarvenou na dětskou velikost houmlesky. A pokud byste háčkovali z jednoho klubíčka čepici dámskou, klasickou, tak si myslím, že úplně v pohodě vyjde. Ta houmleska je prodloužená, takže tam je vždycky potřeba počítat třeba o třetinu víc příze, než když háčkujete normální čepici. Takže na dětskou houmlesku úplně v pohodě. A můžete vybírat i ze spousty různých zajímavých barev. A já myslím, že tenhle vzor je takový unisex, takže se hodí jak pro kluky, pro holky, pro pány, i pro nás, pro ženy. Tak já mám 26 polodlouhých sloupků, teď jsem se zapovídala a zase háčkujeme pevná oka za zadní nitku do těch posledních 6 pevných ok. Takže pevná oka za zadní nitku, celkem 6 pevných ok. A ten počet máme tedy stále stejný, takže my jsme začínali na 8 krátkých sloupcích, potom 26 polodlouhých a 6 pevných ok. Jedno řetízkové očko na otočení a rovnou háčkujeme zase pevná oka za zadní nitku do prvních 6. No a teď už to holky půjde úplně samo.
Ten vzoreček se snadno pamatuje. Takže pevná oka, potom polodlouhé sloupky, pér. A zase vedu háček do toho právě uháčkovaného polodlouhého sloupku za tu přední nožku. Vedu háček za třetí nitku následujícího polodlouhého sloupku z předchozí řady a zháčkuji všechny ty čtyři smyčky na háčku. Na tom klubíčku mě strašně bavilo, jak se mění obě dvě ty nitky, které jsou stačené dohromady. Jedna je taková základní, tmavší, a ta se mění úplně od tmavě modré po světlonkou modrou, až jakoby do šedivá. No a potom se tam mění klasicky ty barvy té druhé nitky, a to od žluté, oranžové, červené přes zelenou, modrou a žlutou. Vypadá to fakt dokonale. A já si myslím, že tyhle barvy jsou právě super jak pro holky, tak pro kluky, takže kdo má rád zářivé, veselé barvy, a já myslím, že na zimu jsou potřeba, tak si myslím, že s tímhle klubíčkem si krásně vyhraje. Tak, no a my pokračujeme v háčkování polodlouhé sloupky, až nám bude zbývat 8 krátkých sloupků, a potom zase háčkujeme krátké sloupky za zadní nitku, a já jsem ten poslední krátký sloupek háčkovala klasicky, a to z toho důvodu, že tu čepici pak už nebudu obháčkovávat těmi pevnými oky, jak většinou dělám, protože ono si myslím, že barevně by to asi úplně jakoby nevypadalo hezky, jak ta čepice je barevná. Takže jsem háčkovala ten poslední krátký sloupek klasicky a já už mám hotovo. Tohle je zbytek příze. Opravdu jsem doháčkovala přesně jedno klubíčko tehle super příze papáty a mulinčanky. Tak. No a já si ten volný koneček nechám na zháčkování té čepice a na sešití. Ten počet sloupků je, tedy jak jsem říkala, stále stejný v těch řadách. A je to takový, on to teda už není úplně ten klasický obdélník, protože nahoře je ta houmleska stažená. Vidíte, že na té čepici nám vyšly vlastně tři ty barevné opakování. Teď na to koukám, že zase končíme tou fialovou barvou, takže hezky to klubíčko nám vyšlo jakoby na to spojení dohromady. Takže tři barevné přechody, zrovna tady na tu velikost. No a já ten zbytek příze tady použiji na zháčkování té čepice a na sešití nahoře. A to sešití nahoře já budu dělat tak, jak ho vidíte možná, já strašně ráda obdivuju čepice, co lidé nosí a inspiruju se, tak to sešití bude jakoby do roviny, ne do kolečka. A já budu zháčkovávat pevnými oky. Tak a v té horní části můžete klidně ty první dva sloupečky zháčkovat pevnými oky do těch dvou prvních třech sloupků. Tam bude ta čepice sešitá. A pokud byste chtěli mít hezky jako mi vytlačené to Včko ještě na té lícové straně, jsem zapomněla dodat, že to zháčkování je na té rubové straně, tak můžete k sobě hezky zháčkovat ty zadní nitky. My to máme teď otočené, takže vlastně vedu háček za přední nitku té strany, co je u mě, a za zadní nitku té strany, která je dál ode mě. On se vám tam vytvoří zase hezky právě ten žebrovaný vzoreček a mělo by se vám háčkovat hezky i na té opačné straně, protože a to zháčkování těmi pevnými oky háčkujeme do řetízku, který nám tam zůstal. My jsme háčkovali za tu třetí nitku a do toho řetízku se potom hezky háčkují ta pevná oka při tom zháčkovávání. Takže holky, tímhle způsobem až do konce rady. Ono se to i hezky počítá, máme tam vlastně potom přechod mezi těmi pevnými oky, potom následují polodlouhé sloupky a krátké sloupky.
Kdo by nechtěl háčkovat těmi pevnými oky, tak může čepici sešít. Kdo bude háčkovat těmi pevnými oky, tak možná jenom ještě připomenu, opět háčkujte velmi, velmi volně, aby se vám ta čepice právě v tom místě toho sešití nestáhla. Tak já jenom ještě dokončím to záčkování úplně na konci těch krátkých sloupků. Tak a přízi můžeme ustřihnout, ten volný koneček zašijeme. No a kdo by vlastně chtěl, tak může tu čepici, ten olem i lehce přišít, aby se neohrnoval zpátky. Ale můžete nechat i takto a vlastně ten, kdo bude tu čepici nosit, tak si ten olem otočí. Tak. Super. Tak máme hotovo. Já myslím, že se nám ta čepice báječně povedla. Jak říkám, je nadýchaná, příjemná, měkoučka a věřím, že bude i úžasně teplá, což se nám asi na tuhle zimu, jak to zatím vypadá, bude hodit. Tak, takhle krásně nám ta čepička dopadla. No a my ještě ustřihneme ten koneček, kterým jsme sešívali nebo záčkovali čepičku a zašijeme ten volný konec. Takže pokud byste nosili tu homelessku s tím olemem takto, tak do té vlastně na tu lícovou část, protože my tam máme to přehnutí. Super. Tak, paráda. No a můžeme se pustit do sešití té čepice té horní části, takže zase přetočte na tu rumovou stranu. A jak jsem říkala, já tu homelessku budu vlastně sešívat tak, aby to sešití bylo jakoby do roviny, takže si přiložím nebo přehnu a jakoby připlácnu ty strany té čepice k sobě. A budu sešívat. A já si nejprve prošijím ty sloupečky. Ještě možná si srovnejte ty barvičky, tak jak budete chtít tu čepici nosit před tím sešitím. Jak se vám bude líbit mít tu jednu barvu vepředu a po stranách. Tak a potom prošijeme tou nitkou vlastně ty poslední sloupečky. Jsou to vlastně ta pevná oka. Takže já nejprve protáhnu tu nitku těmi posledními sloupky v řadě. Trošičku stáhneme ten vršek čepice. Paráda. Potom ještě zpátky. Tak. A trošičku zatáhneme, ale ne moc. Nemusíme to vlastně stahovat do té klasické, do toho klasického kulatého tvaru. Tak a teď si přiložíme ty strany k sobě, hezky urovnáme a prošijeme vlastně do takové roviny. Tímhle způsobem. Super. Nádhera. Já mám z té čepice strašně velkou radost. Já mám i, myslím, takovou menší velikost dámskou. Když nosím čepice, kupuju si i dětské čepice, takže já si na tu čepici taky trošku dělám zálusk, tak možná si ji budu půjčovat. Tyhle barvy jsou tak zářivé a veselé, že určitě rozjasní nejenom váš zimní den, ale i kolem jdoucích. Tak já prošiju tam a zpátky, aby hezky ta čepice držela. On je to ten styl čepice, na které nedávám bambule. A on se tenhle ten vzoreček dá úplně krásně použít na normální klasickou čepici, ne s touhle prodlouženou délkou. A ten vzoreček je perfektní, takže určitě ho můžete využít na klasickou čepici, ne homelessku. Můžete stáhnout úplně do toho kroužku v té horní části a přidat bambuly. Takže takhle nádherně nám ta čepice vyšla. Super. Tak já mám z ní radost.
ty barvy mě strašně baví. Paráda. Psaný návod k téhle čepici homelessce naleznete na mém blogu. Pokud byste měli jakékoliv dotazy, tak se určitě na mě neváhejte obrátit. Můžete napsat komentář přímo do boxu pod toto video. Zastihnete mě také na mé facebookové stránce, Pinterestu nebo Instagramu. Tak já určitě tu čepičku ještě jako vždycky v mých videonávodech přeměřím. Opravdu krásně huňaťoučka. Příjemná. No a pokud byste chtěli mít tu čepici delší, tak samozřejmě je potřeba hned na začátku to rozmyslet a háčkovat delší ten základní řetízek. Pokud byste ji chtěli mít kratší, tak samozřejmě kratší řetízek, a pokud užší, tak méně řad, a pokud byste chtěli mít ještě na větší velikost, dámskou nebo pánskou, tak více řad, a to už je potřeba více než jedno klubíčko. Tak já tu čepičku přeměřím. Tak ta čepice má na délku 30 cm po tom sešití a po uháčkování toho vzorečku. Takže 30 cm, ten spodní olem má 5 cm a my ho přehneme, takže se dostáváme na délku zhruba 25 cm. Tak, paráda. Pokud byste tu čepici chtěli delší, tak samozřejmě buď nemusíte ohýbat ten olem, můžete nosit takhle, a nebo ten olem přehneme jenom vlastně jakoby na půlku. Tak a my máme v části té spodní máme 24, takže 48 cm na obvod. Říkám, na ta čepice opravdu hodně, hodně pruží, a v té střední části, když přeměříme, tak jsme na 26, takže 52 cm na obvod. Paráda, krása. My jsme u konce mého videonávodu. Já bych vám moc ráda poděkovala za pozornost. Doufám, že se vám tento videonávod líbil. Pokud ano, budu ráda, když mi dáte like a nastavíte se odběr, a budeme se pravidelně potkávat i u mých následujících videí. Já jsem spotřebovala právě jedno klubíčko, tohle je úplný zbyteček, papáty a mulinčanky. Já vám přeji, se vám čepice povede, a budu ráda, když mi dáte vědět, jak to všechno dopadlo. Mějte se krásně, ahoj!